Zdravím vás, Niko, dobrý den. Toto je výsledek celotýdenní tvrdé práce. A já bych využil té příležitosti, že vás vidím takhle přes objektiv a vy vidíte mě. A představil bych vám tu prohlídku, protože ano, jako naše prohlídky jsou sami o sobě intuitivní, ale jsou tam prvky, které jsem tam zakomponoval, protože si myslím, že by mohly sloužit úplně přesně pro vaše obchodní oddělení, pro lidi, kteří budou posílat tuto prohlídku potom jako vašim klientům. Především jako je to samozřejmě dělané jako vždycky naše prohlídky, takže tady vlevo dole je symbol plus, na který když kliknu, tak se dostanu do menu, kde jsem jako ty prohlídky, nebo respektive ty místnosti všechny integroval, Betlém, Šampaň, Krystal, knihovna, potom pohled do kuchyně, případně ještě na toalety, které jako jsou součástí všech restaurací. A třeba já osobně jsem velmi citlivý na to, jestli tam je čisto nebo ne, takže i takhle je to docela zajímavý pohled. Když vlastně na to přejedu, tak ve vašich barvách, ve vašem vlastně dle logo manuálu jsou tam vaše barvy, takže já si vlastně můžu kliknout a dostat se do kterékoliv místnosti. Nebo to případně zavřít. Na druhé straně, úplně nahoře, vidíte potom symbol reproduktoru, který můžu přeškrtnout a tím pádem vypnout celý zvuk. Pravo dole potom je přepínač, který je hodně subtilní. On jako reflektuje úplně přesně váš logo manuál, ale kdyby bylo potřeba, tak bychom ho předělali na něco opravdu jako výraznějšího. Jo. Na druhou stranu zase je to nějaká věc, kterou lze potom ještě dodělávat. Takže já se můžu přepnout do toho nočního režimu, do denního režimu. Tady nahoře v té přední obrazovce, v té první části je potom Michelin 2025. Když bych na to kliknul, nebudu klikat, protože by mi to celé rozhodilo, to nahrávání obrazovky, tak se dostanu na Michelin Guide. Když kliknu tady vlastně, tak se dostanu na à la carte menu. A půjdu dovnitř a tady začne hrát hudba. Příjemná jazzová hudba, která podtrhne to prostředí. Vidíte tady vzadu, už se pustí i video, které tam běží. Můžeme tam dát kdykoliv třeba jako další jiné video a podobně. No a vlastně můžeme se podívat do Šampaň ve dne, můžeme si to samozřejmě přepnout do noci. Tady vidíte, do jaké míry jsme jako dali důraz na obrazovou kvalitu. Tady této části je setup stolů, to znamená pustí se automaticky prezentace, která ukáže ty nejčastější setupy právě stolů pro B2B segment, pro klienty vaše. A tady na té druhé straně je potom symbol play, který ukáže video. Tohle je salonek Šampaň pro zhruba 30 lidí. Je to krásný prostor, kde máte klid, ale pořád jste tak trochu v centru dění. A to video se vypne a automaticky se zapne tento titulek. Šampaň, kapacita 30 osob. Je to proto, my jsme uvažovali o těch titulcích jako o něčem, co by tady někde plulo, ale nakonec jsme zjistili, že by to bylo strašně nepříjemné prostě pro diváka, ono by to tahalo oči. Ale aby to tam nebylo pořád, aby to vlastně zase na druhou stranu jako nebylo přehlcené informacemi namísto toho pocitu a dojmu z toho, tak ten titulek se zapne až poté, co vlastně tady kliknete na symbol play. Ale kdybyste ho chtěli úplně vypnout a opět si dopřát tu atmosféru, tak pochopitelně, když na to kliknu, tak se to úplně zmizí ten titulek a už tam nebude. Jak vidíte, tak my jsme jako integrovali takové ty, řekněme, dynamičnost těch prvků jsme koncipovali, integrovali do takových jako jemných transparentních odstínů, aby to nerušilo celý výraz té restaurace. Takže můžeme se do Krystalu a tady opět, když si pustím v Krystalu video. Něco komornějšího. Tohle je salonek Krystal pro zhruba 12 hostů. A tady se potom objeví opět ten titulek, který já si můžu tady dát pryč. Setup stolu tady v tomto případě je tvořen jednou fotkou. A opět vidíte tady na obrazovce běží video, které může být kdykoliv nahrazeno, to je jenom prostě pracovní verze, vy si řeknete, tohle video tam nechci, chci tam jiné, bude tam jiné. Knihovna je nádherná, prostě opravdu jedna z nejkrásnějších místností, která se nám podařila nafotit. Ještě ve tmě to vypadá úplně úchvatně. A zase, kdybychom si to přepli do denního režimu, tak to taky není problém. A můžeme se dostat dále, třeba do Betlému. Tady opět nádherná noční fotografie, to se prostě povedlo a myslím, že to byl dobrý nápad, že jste chtěli denní a noční. Případně můžeme jako udělat tak, aby jako defaultně byly noční fotky, pochopitelně. Tady zase pohled na menu, kliknete na menu, objeví se menu. Video,
kdybych to video hned vypnul, tak se objeví potom ten titulek pěkně. A můžu si zase vypnout ten titulek. Takže to je zhruba tak jako všechno. Teď už to nechám na vás, abyste si to sama prošla, abyste se podívala, co kde je. V kuchyni najdete určitě video o tom, jak se připravují jídla. Na toaletách máme krásně ty 2D fotky udělané. Já myslím, že to je velice jako pěkné, tady tohleto celé. A bude už teďka na vás, jako s čím přijdete, jestli chcete ještě něco poupravovat, anebo jestli teda můžeme rovnou už tuto prohlídku vyfakturovat, považovat i za finální. Tak jo, takže doufám, že se bude líbit. My jsme opravdu tomu dali všechno a jak říkám, už jsem to psal, je to jedna z nejkrásnějších prohlídek, které jsme jako fakticky v té historii naší dělali. To je opravdu nádhera. Takže děkuji moc.